o 50 let později. Hej, Robine! Kde jsi, Robine? Co je? Mám pod nosem strašné šimrání a nemohu se už vůbec poškrábat. Ano, přesně tam, Robine, moc ti děkuji. Skvěle. Máš ty vůbec tušení, jak blízko jsem konečně k vytvoření toho nového rekordu nejdelších nechtů na celém světě? Cože? Že jsem už hrozně blízko! Cože? Stačí mi už jenom pár let. Tak fajn, tohle už zašlo daleko. Přesně tak, ty nechty ti ostříháme. A proč bych vás to měla nechat udělat? Tak se podívej na ty ruce. Posledních 50 let se trápíš a my už toho máme dost. Protože mě už strašně buchlí obě ruce, váha těch mých nechtů je bohužel až příliš velká. Tak to by stačilo, je čas na manikuru. Být na tvém místě, tak bych to nezkoušela, Raven. Opravdu? A co nám jako uděláš? Jen počkejte, ukážu vám, co bych udělala. Až budu schopna na vás ukázat svojí rukou. Máš tak dlouhý nechty, že už ani nemůžeš hýbat rukama. Ještě nám poděkuješ. A pak si dáme trochu polévky. Víte, kolik osobních obětí jsem musela za ta léta udělat, abych vytvořila rekord? Vzdala jsem se kariéry superhrdinky. Vzdala jsem se i lidského kontaktu, protože nemohu nikoho obejmout. A nejhorší ze všeho je, že jsem za 50 let nechovala jediné koťátko. Promrhala jsem celý svůj život, abych byla mimořádná. A co z toho mám? Sedím tu na gauči a vůbec nic jsem nedokázala. Nepotřebuješ vytvářet rekordy, jsi mimořádná tak, jak jsi. To myslíš vážně? Vždyť jsem ti to říkal celé ty roky. To ano, ale mě tvůj názor vůbec nezajímá, Robine. Ach jo. Myslím, že je čas s tím na dobro skoncovat. No tak tedy dobře. Do toho. Cože? Co se to proboha děje? Velký asteroid narazí do Jump City a zničí život tak, jak ho známe. Možná jsme staří, ale pořád jsme superhrdinové a pořád můžeme zachránit planetu. Jdeme na to. Už tam budeme. Ještě kousek. Tady je náš plán. Spalíme naše zbývající zásoby výbušnin. Naložíme výbušniny do rakety Titánů. Poté ji vypustíme do vesmíru a odpálíme ten asteroid na prach. Tenhle plán je bohužel nereálný, Troubo. Naše raketa není v současnosti provozu schopná. Cože to? Než se začneš rozčilovat, stalo se to za tvého mládí před spoustou let. Před 2 týdny. Jo, před 2 týdny, přesně tak. Naplnili jsme kokpit horkou bublinkovou vodou a udělali si raketovou výřivku. Jo, raketová výřivka je prostě bezva! Bůja, bylo to opravdu super. Voda ale zkratovala všechny obvody. Naše planeta zanikne kvůli vaší koupeli! Cože? Asteroid se blíží.